Zdravím vás z města Znojma, jubilejního parku, kde kousek odtud nabízíme na prodej dvoupodlažní rodinný dům s garáží a zastřešenou zahradou. Pojďme se podívat. Pokud se vám tento dům líbí, s touto krásnou zahradou a vše na dosah od samotného centra, neváhejte mě kontaktovat. Budu se na vás těšit a přivítám vás na prohlídce.